všichni tam budou. Místo, kde budou všichni. Místo, kde budou všichni ti, co tam být musí. Ti, bez kterých to nejde. Ti, kteří určují, co jde a nejde. Ti, kteří rozhoduj o tom, co je a není. Ples, na kterém se rozhodne, co je a není. Ples o tom, co lze a nelze. Já tam chci být. Já tam taky chci být.